Jo, no nakupovali jsme různý, dcera potřebovala hodně věcí, takže pro dceru jsem nakupovala, pak taky nějaké občerstvení, co bylo potřeba, tak jsme nakupovali. No tak taky snažila jsem se, když se hrálo o to auto, víc nakupovat určitě. Tam byl takový jako hluk, tak jsem si říkala, že si radši vyndám telefon, abych ho slyšela pro případ, jako že by mě vylosovali. A najednou koukám, že mě volalo právě číslo nějaký cizí, takže jsem to zvedla a asi, já nevím, během pár vteřin jsem vůbec jako nechápala, jako že to jsem já, jo. Takže prostě furt jsem si říkala, to je asi nějaký omyl. A pak, když jsem vlastně to zvedla, tak jsem slyšela, že jo, že jsem jakoby v těch reproduktorech tam, takže prostě, že jsem byla slyšet, tak už jsem pak nějak, ale pořád tomu nemůžu uvěřit, že je to neuvěřitelný z tolika lístků. Jo, jako jo, určitě pěkný. Takovýhle bychom si nikdy nekoupili. Jo, já doufám, že jo, takový to běžný ježdění. Tak obchodní centrum Futurum máme hodně rádi, jezdíme tam docela často, už mnoho let. Řekla bych, že to je nejlepší obchodní centrum, jaký známe. Pořád se tam vracíme. Strašně moc děkujeme za takovouhle úžasnou výhru. Nikdy ani ve snech by mě nenapadlo, že to auto někdy vyhraju. Tak moc krát děkujeme obchodnímu centru Futurum a Lexus Hradec Králové.